Ale vy mažoretky vy nedáváte pusy nebo co těm závodníkům, to je hrozný teda s váma. To jsem se vybral teda tým, to je hrozný. Na druhém místě, startovní číslo 7, Michal Doležílek. A na první místo, startovní číslo 9, Doležílek Jakub. Tomu dejte. Hele, bráchové Doležílkové, ty měli kliku prostě.